Chlapci v noci, to znamená druhá noční show Krone a Tatra. Často se říká, že ve filmech udělat tu dvojku, natočit dvojku, bývá těžký, že to nejde lepší než ta jednička. Já věřím, že my to dokážeme, protože jsme celé dva roky trénovali. Zdraví vás od mikrofonu Zbyněk Loutký, jsem rád, že jste tady. Je tady druhá noční show Krone. Dámy a pánové, dobrý večer, vítejte na druhé show, která se nám podařila zorganizovat. Věřte nám, že jsme hodně dlouho přemýšleli, jak to udělat, aby ta dvojka nebyla horší. Gleich noch eine schöne Maschinenpräsentation, aber erst einmal möchte ich mich herzlich bedanken bei Peter und dem Stejně, v závěru chtěl poděkovat hlavně Petrovi, že tady připravil tuto akci a že jsme se mohli s firmou Krone tady na tomto pracovat. Tady mluvíme o slavnostním předání strojů. A já bych vám za to chtěl poděkovat, že jste projevili tu důvěru v tuto značku, projevili jste důvěru v naší firmu a chci vám za to upřímně poděkovat. A my vám samozřejmě gratulujeme. Slavnostní přípitek a sedmička předaných strojů právě teď. Pojďme jim zatleskat, ať to chlapi užijou. Co vy na to, dámy a pánové? ZD Nečín, ZOD Sepekov, ZS Kosova Hora, ZOD Brákov, ZOD... Plakety s poděkováním a tak určitě pár slovy od Petra Dlouhého za HZT. Ten večer s datem 5.5.2017 nacházíme na vzácném místě nástupce agentury Dobrý den Pelřimov, pana Rafaje, jestli ten dnešní večer prohlásí rekordem a je to v počtu řezaček Krone na jednom místě. Tak ticho najednou tady. Napětí v sále. Pane Rafaji. Já chci prvně pozdravit, dobrý den. Je krásné místo, které jste vybrali uprostřed luk. To je bomba, postavit stany a stroje tam, kam patří. Chtěl bych popřát společnosti HZT Technik k 18. narozeninám všechno nejlepší. A samozřejmě v České republice Krone 10 let. Gratuluju taky k narozeninám. Myslím si, že to jsou dvě významné výroční, dva významné datumy v životě člověka, třeba i v životě firmy 10 a 18 let, takže gratuluju, protože postavit 16 takových krásných strojů na jednu louku je opravdu rekord. Někomu se to možná nezdá, ale ono, dát dokupy tyhle ty věci na jedno místo, není jednoduchý. Hlavně, když se pohodněme na to, že to nejsou jenom stroje, které jsou určeny k prodeji, ale že to jsou stroje, které jsou na značkách, to znamená, že s nima přijeli kluci, kteří s nima normálně pracují. Pane řediteli, jaký je ten poměr, víte vy to, kolik tady je mašin, které jsou na značkách? To vám vůbec nedokážu říct, ale troufnu si říct, že tak 80% je na značkách. Takže většina, takže drtivá většina. Tento výkon, tedy u Bernardic na jedné louce, 16 mašin Krone Big X, bude zapsán do České knihy rekordů. A já gratuluju zástupcům firmy Krone a zástupcům firmy HZT Technik. Chlapi, gratuluju a děkuju moc. Gratulace. Dámy a pánové, pojďme tomu zatleskat. Počet řezaček Krone. Uni, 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 win, pocie.
služeb společnosti Prior, která provozuje tyto stroje. A třetí souprava, která se najíždí, je souprava zapůjčená od pana Bačiny, kde zadání...